Ahoj tady Let's Playáci, vítáme vás u dalšího videa. Vůbec netušíme, kde jsme. Přiběhli jsme z Manor Farm. Sem? Ale někde prostě jsme. Ale tady nahoře čtvereček, naše žlutá šipčička, tak dva čtverečky nahoru a jeden doprava. Je tam něco divného, tam něco bude. Jdem to prozkoumat. Já jsem debil. B3. Něco tam. Tak, super. Jdeme. Tady se prostě taky, tady je spousta žrádla. Požer? Skvělý. Tady se taky bude plížit, protože tady jsou lemon verbeny a tady budou tím pádem i čoklíci. A tadyška, super. Kurva. Tady vůbec nevšim a jdu tě zabít, protože mě sereš. Hned z začátku vidíte smrt psem, není to krásné? OK, tak jsme se dávali, kde se objevíme. No, v Manor Farm. To je pravda. Manor Farm! Takže se... Uvidíme se u čokla. Vítáme vás zpátky úplně někde jinde. U Twinhouseovou. Vzhledem tomu, že jsme minule neobjevili naší mrtvou kamarádku. Roztrhanou psama se střevama venku v nádherném rozlišení. Tak jdeme objevit. Jej. A jsem zvědavý, co objevíme ještě dalšího. Minimálně tam bude blázen. Prostě dnešní díl bude takovej ten. Jdeme sem, nejdeme sem, jdeme tamhle. A jediné, co bude mít společné, bude taky vraždící kozy. Ano, už jsem teďkon zabil čtvrtou, prosím. Třetí. Fakt? Čtvrtou, máš pravdu. Počkej. Máš pravdu čtvrtou. Já jsem slyšel štěkání. To se ti zdálo. A nemůžu si sebrat maso. Můžeš zahodit krysu. Mám krysu? A já mám máš krysu. Máš krysu. Nažer se, pejsku, který tu nejsi. Maso. Maso. Víš, to moc se natuložil znova. Běž, prosím tě. Na to kašlu. Já jsem opatrný, víte jak. Víme. Však mě znáte. O, a Hikozo, už ne, to stačilo. Už jí stejně nemáte storageovat maso, takže... Ale kůži můžu storageovat pořád. No to sice jo, ale... Tamhle je čoklík! Tak jdem za ním. Proč jdu po cestě? Nevím. Proč hlavně jdeš úplně jinam, takže... Proč jsem... A výborně, řekl jsem, že jdem objevit kamarádku a to je jako někde úplně v prdeli. To je na druhé straně, než právě teď jdeš. Fajn. Pardon. Vlevo. Tady tak, není, jo? Ale můžeme obejít tu skálu, že jo? Já už přece. Totiž jako nepamatuju, kde byla, jo? Aha, tak tady se neproplíží, to fajn. Dafni, co seš tlustá? Jsi vyzáblá ostrovem, ale seš tlustá. Ne, to byl samozřejmě žert. Jo, tady je už, no, vím. No, tam jak jsou teď ty stromy. Ano, mám hlad. Tam byl blázen, ten první blázen. Ale toho bude muset zabít. Jo, možná. Ten byl přímo u ní, já si vezmu něco odolného. Vys toto. Co to kurva? Hap. Mě vůbec nevšímá. No, čokl. Tak pojď, lásko. Vyčený. Protože mi to baví. A ustupuje před mnou. Hele, protože dostal kopčumák, přesně kopčumák, hustý. Tak pojď. Teď běží pryč. Mám velmi, velmi, velmi málo zdraví. Ona jí to ubírá víc, když je nemocná. Nemocná, co to říkám, zraněná. Ne. Neví o nás. Žereme konzervy. Nemáme konzervy. Máme, super. Máme dvě konzervy. Bezva. Toho psa prostě zabiju. Sere mě. Nechci, jdu si opít maso a jdu si to uložit. OK. Ale ne tudy. Že by tady pejsek někde na mě čekal jako pán sličný u slunečnicového pole? Ale budeme doufat, že psovi se taky neobnoví zdraví, to by se mi vůbec, ale vůbec nelíbilo. Fuky. Ale to srovnávalo moc.
Ale jako všimáš si, že tomu psovi to obírá mnohem víc ten nůž? Samozřejmě je to nůž. No ale jako... Jako myslíš než klacek, no to tak než, než za toho prvního natáčení, takhle jsem to myslel. Ne, vůbec tomu obývá o mnoho méně. Aha, tak fajn. Jo a mnohem rychlejiš nám to ničí nůž, super. No to taky. Maso. Druhé maso. Druhé. Třetí. Super. Jdem zabít čokla. Ulož to. A ah, super, když výborně. Když jsi tady s upečeným masem. Jdem čokla. No, výborný, super. Ahoj kozo. Nechci bej. Proč? Já chci ten batoh. Ale teď jdeme na čokla. Ano, jdeme na čokla. Běžím za čoklem, doslova se na něj těším. Jo, nechci si vyrobit ještě jeden nůž. Dobrý nápad, ale ještě tě tu mám? Proto tu hrajeme dva, že? Tudu! Krásný mít mnoho možností, protože toho můžeme... No ale když tenhle zničím na tom čoklovi, tak nebudu mít čas si přendat ten druhej. Tak vyhoď maso. Nějak. Já ho zase seberu, co říkáš. Mhm. Takže Erkem. Ano, Erkem, ano. Doufám, že tady bude ležet na zemi teda, ale jo. Bude. Jak to vrátím spa... Co? Sebereš ho z té země. Proč máme to knožu? Sorry. Aha, maso. Ale spíš mi jde o to, jak vymažu to... Tak vymaž ten něco jiného, co tam máme jenom jednou v té ruce. Tak ten zničený nůž? Co máme jenom jednou v té ruce. To je jedno. Super. Teď běž, prosím, chlapče. Děkuji. Děkuji, děkuji. Super, teď jsem plně vybaven. A můžu jít za čoklem, který je tady někde. Konza ještě o něco dál. A možná vyběhne. Já si myslím, že vyběhne přesně tak. Kde jsi? Čokliska. To je liška. To je moc malý na psa. Pravda. A už se bojím všeho, víš, jak se bojím tý levandule tady. Vidím. Kde seš? No tak halo. Trénul. To si děláš prdel, já se tady s tebou mordu a ty zdrhneš? No fakt někam zdrhnul. Ty idiote. Asi ho potkáme ještě jednou. No to doufám, už je napůl zraněný. A verbena. Tady bude. A tady je naše... Koza. Tady je naše... Viděl jsem krev, nebo se mi to zdálo? Zdálo, to byly ty kytky. Tyve, byli jsme tady? Nevím. Tamhle je blázen. Tam je naše kamarádka. Tam je naše kamarádka. Rose. A ten čokol najednou jako prostě nikde není? To je docela skvělý, jako. Jsi dňa. Oh, tady je prostranství. A mouchy. To je zajíc. Ne, já spíš řeším toho blázna, já ho budu muset asi zabít. To se mi teda úplně nechce, ale... Zkus, jestli se na něj můžeme normálně podívat na kamarádku. Na Rose. No, budu tím muset nějak obejít. Ale stačí jenom kousek, tyhle stále. Tyhle ty zabrhají pak, až když jim přijdeš před obličej. Jestli mě překvapí zezadu, tak budu nešťastný. Dva otočka. Ahoj, Rose. Co? Pácek, dobře. Teď teda. Jesus Christ. Jo. Oh shit. I'm gonna puke. Wait! Rose, is that you? Oh shit! Rose, oh my god! Hudák, who's the piece of shit that did this to you? Jo, jsi sebrali tu její mapu. Ne, Dřebu, vůbec za mnou nechoď, nechci tě slyšet. Nedaleko, sede na nás. Takže, mapička, dokumenty, ano, a z druhé strany máme toto, to moc dobře známe. Víme, kde je ta druhá. A předměty? Sebrali jsme klacek. A máme maso, maso, nůž. Super. A máme si zapomněný inventář. Aspoň máme co odhazovat. Ten ano. Skoro zničený nůž. Když budeš něco stávat, zkůže ven si ten zničený nůž. A, dobrý nápad. Tak, dolů se mi nechce. Sem se mi chce si to uložit. Aha, aha. Žrat pár věcí po cestě. A přesně, uložit si to. Aha, tak trochu levitující. Ne, seru na tebe. Tak trochu levitující. Tak trošku levitující.
Tady někde byl vohýneček, tady. A spousta klacků. Ano, spousta klacků všude. A sežerem si to. A znova si to uložíme. Ano. To potřebujeme. Sežrání. Tak. A já se musím rozlínout, abych konečně zjistil. Kde je ten borovicový háj? Myslím, že kousínek vpravo, jak zrovna teď koukám. Tady zatím, viď? Mhm. No nicméně, půjdeme okolo blázna zpátky. Chceš ho teda přece jenom zabít? Ne, ten má jenom jídlo, ten mě netrápí. Spíš mě trápí ten čokl, co je za ním, jestli ho ještě potkáme, a trápí mě to, co je za tímto. Mhm, takže sedem na to jdem zkoumat. Jeeej! Sedem na to jdem zkoumat, ano. No a tohle je nechutný. Takový nešťastný ten... Ale co, když to vezmu tudy? Zkus to. Co, když tady něco hezkého objevíme? Jako myslím nějaký provázky nebo batohy. Aha, aha, to by se mohlo. Jídlo žrát teď nebudu, nebo jo? Ne, bro, ne. Tohle můžeš. Jo, tohle můžu, tohle jsem myslel. Tak tohle jo. Tady další, to jsem sežral už. No, to je sežraný, tak v obědě jeho možná, ne? No právě, jestli jako něco mít nebude u sebe, jo, teda okolo sebe. Mhm, další žrandl. Vidím ho, jo, vidím ho, a proč jsem tam tu neviděl, tu bláznivku? Protože byla moc daleko. Aha. Ču, dáv něco. Počkej, tady jsme někde objevili tu druhou studnu, kterou máme my na mapě, že jo, tamhle dole. Někde, prosím. Jdem objevit druhou studnu. Někde tam byla. Tady někde blázen, nic tady není. A tady je, Je to všude kolem. Lemon verbena. Do piči, já se lek, ty vole. Si štěkají a mají hudbu. Ano, mě spíš zajímá jenom, jestli okolo nikde není. Blázen, ne. Liška. Každý dupe trochu jinak a chodí trochu jinak. A je slyšet jinak, to je super. To je super, ano. Ta hra je fakt promakaná a stále se na ní maká, což je ještě víc super. A ta studna byla tady někde u toho šutru, že jo? Vpravo. Tak. Super, dřevo. To potřebujeme. Čokl. Někde tam, no to je jiný čokl. To je jiný čokl. Hodně, no. Tak co? No jednou prostě toho čokla zabiju, věřte mi, já si věřím, nebo já si věřím takhle. Ano, taky rybra zvířátek. Jako sorry, čokla mě nebude napadat, co si to dovoluje. Ale u toho čokla něco bude, prostě, ale já vím, že ta studna byla někde tady za těma kamenama. Můžeš musím si zkusit obytovat to pečený maso, když po nás i nějaký půjde, to by mě docela zajímalo. Myslíš, že nás přestane honit díky pečenému masu? Já nevím. Jo, musíme zjistit, čím se ohlížíme. Mhm. Tady byla ta studna. No, no, někde ještě kousek pod tím. A ty nevidí čokl? Jo, tady je studna. Ale my vlastně dolů víc nemůžem, že? Ne, my jenom víme, že tady je ta studna, a což nám pomáhá v orientaci nějakým způsobem. Ah, moment. Co tu je zajímavé? Můžem. I'm not going to trap myself in a well like this. Čokl, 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 čokl. Jo, nehodlám se jako... No. Nehodlám se uvěznit ve studni, jako je tady. Ta hra se divně seká a jsem honěnej čoklem, takže jdem zabíjet. Tak pojď. No pojď. Dobrý. Utíkám, mám málo zdraví. No. Kolečko. Jako na to. Kolečko. A maso. On mě nevidí. On mě nevidí. Můžeme si žrat to maso takhle? Moment, co to má znamenat? Jako takhle? Jo? Super! Držbo. Já prosím vás, já musím zabít toho psa. Dovolte mi to už. Čokle. Čoklíku. Miláčku. Halo. Tady je. Pojď, prosím. Doufám, že ti nedoplnilo se to zdraví. Vidíme to? Ne, nedoplnilo je krvavý. Dělej. Já už to prosouvá, jej. Hustě! Oh. Yes! Díky, Loty, to jsem potřeboval. Stáhne mozku, že? Svině malá a moment, a moment, tady se kraučnem. A podíváme se, jestli máme tady krásné kraftěníčko. Ještě nemůže mít ten batůh, že? Oh! Batoh, batoh, batoh! Jdi do něj, Ečko. Načkej Ečko, to. Ečko, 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 to, Ečko. Ještě nádhera, tyhle. A vidíte, ještě nám jich tolik zbejmá. Tyhle, já doufám, že to potom nepůjde jako tlačítkem myši jako scrollovat dolů, víš, jako že bychom si mohli do nekonečna, pochybuju, ale... Ne, to ne.
za stolik toho nemám, ale jej. Stáhlo no? Máme batoh ze psí kůže části. To je super. To je super. Tamhle něco je? Tady, přímo tady. Tady něco je, leží to na taky, zemi. To taky. A přímo před náma je koza a máme dva téměř rozbitý nože, takže jdem je využít. Jdem zabít kozu. Tímto? Máme skoro rozbitý nože. Ale nožem se zabíjí hrozně špatně. Jak to? Koukej. Ukaž. No, to je blbý. Tak díky za ní. Ne, tady je spousta psů okolo, ona se zastaví, neboj. Dobře, máš pravdu. Ono jim to zdraví se nedoplňuje. A vidím jenom samý kozu. Kozo! Pink, au, to bolelo. A ty ten druhý skoro rozbitej nůž. Ano, přesně tak. Musíme využíti. Tak prosím, stahni z kůže, ať si můžeme vyrobit další pás nebo batoh. Jo, tady je ten plot, který jsi přeskočila v tom prvním natáčení. Jo, kam jsme se vůbec neměli dostat. Máš pravdu. Mě jenom zajímá. Ano. Jo, jsme na pobřežičku a tady je beach house, to, ne, beach je house, to tak, beach že jo? Jo, jo, dříve či později dojdeme k beach house, tak když už jdeme tím směrem. Když už jdeme tím směrem. Tady mě něco naleží, třeba dřevo nebo něco. Ne, ale myslím, že míš tu žlutou. Žlutou kytku, ale tu máme plnou. Tak sorry. Neomlouvej se, víš, jak to máme s omlouváním. Ano. Učíme se, že se nesmíme tolik omlouvat, protože se omlouváme za všechno a pořád a je to trapné. Ale kouzlátka. Pojďte zaklepat na vrátka. Ne, já jsem se chtěl kraučnout. Pojďte zaklepat kopítky. Jsem se chtěl kraučnout, protože tady mě prostě tady čí... chyja, ty jo. A tady mi číhá velký nebezpečí, kde tady je to nějaký nebezpečně prázdný a tamhle něco leží na zemi. Tady to. Vyleželo to, co jsem říkal, že leží předtím nahoře? To fakt netuším. Jedna koza, druhá koza, třetí koza, tři srsti dohromady. Nic, dobrý. Tady něco prostě leží na zemi, já tam jdu. Nebo se mi to zdá. No, nejdem pro kozu, protože mě viděla, ale já jsem taky, já ji taky vidím. Tak jdem zezadu. Kde je? Ježišmarja, kozo. Ty vole, už mi sereš. Pojď sem. Kopíče do toho kopce, to je docela vtipný. Ty vole, tak tohle je vtipný, protože mě táhá úplně jiným směrem, než chci. To nevadí. A maso. Bohemři. Ten zvuk je fakt divný. To by strašidelnej dost. Tě. Moment. Teď se půjdeme do inventáře. Na kraftěníčko. A nemůžeme nic, zaplej pámbu. Už bych to vyrobil totiž. Máme málo kůží, ale hlavně pro vásku a scrap metals? Potřebujeme na batoh scrap metals? No nevím, něco takového, jo. Ne, látku. Látku máme. Spoustu. Ne, ale provázky. Ale motouzy už zase nemáme. Skvělý, takže já půjdu spodem. Ne, narazíme spodem. Na plot, který nemůžeme, ale nemůžeme přeskočit. Můžeme, ale nemůžeme, jo. A tady čekat, nic, tady nic... A se posadím lépe? Tady nic fakt neleželo. No. Kam to jdu? Tady. Na druhou stranu opět. Dobrý. Hej, on je vytuněnej. Ty vole, on je fakt jako ještě osnovatělej. Tady něco bylo. To byla ta kytka. Jo, aha. A už jsem chtěl něco... Studna! Ale studna, super. A označuje nám to studny? No. Ale nám to nějak pomáhá v té naší mapě. Na té naší mapě jsou tady zakreslený tyhle studny. Ale tady ta studna jen tak zrovna, já nechci skákat nahoru. Jen tam skoč. Ta je zavřená. Pod ní je liška. Ahoj, zlato. Ty tak hezky stojíš a čekáš, bobe. No, tak si stáhnem další kůži, co říkáš? Přesně. Kůži je tady spoustu, naprosto, ale musím si dát... Naprosto se musím vyhodit maso, jo. Tak hoď to pečený. Tohle je méně. Děkuji. Tak, prosím, nožík. Kůže. Jedno maso, druhý maso. A tohle maso ne, ona asi maso nedává, nevadí. Nedává nám maso, potvora, tam je, tam bylo něco. Tady je levandule, ale já chci ještě prozkoumat tu studnu, protože ta je zavřená. Něco tady bylo upřímo po tebou, dobrý. Promiň, já jsem to neviděl. A to je celé. A jako, já tam chci aspoň teda nikoho vypustit. Na naší mapě je zakreslená. Tak se mrknem.
Naše mapa je úplně dole, nebo není? Aha, ty krása, to si fakt nepamatuju. Au. Handren mob. Ta je naše. Ta je naše. No, z jedný jsme vylezli a ty tři dole máme najít. Čtvrtá je ještě. Čtvrtá je za Watchtowerem směrem k Temple Ruins? To nevím. To nevadí, pro ní teď nejdem. Pro ní fakt nejdem, jdem prozkoumat tady. Jdem kolem plotu. El Plutek. El Plutek. Jdem kolem El Plutek, ano. Tady něco je? O, to potřebuju, děkuju. A pak ti děkujeme. Jo, tady je ten šutrák, po kterým jsi to přeskočila. No, a je zakrytý keřema. Ne, ten je ještě nahoře kousek, ten můj. Tady je všude lemon verbena a žádný čoko nikde. Počkej. Ha! To není on, to není ten můj. To chci zkusit, ale to není ten tvůj. Jdeme ještě nahoru. Škoda. Teď už není tak blbá hodina, už není takový strašný vedro, ale to... Ale žrádlo. Ale žrádlo rozhodně. Tady je ten tvůj. Jo, to je on, myslím, že. Jsem se... nebo tenhle? Ne. Já nevím, buď tenhle, u kterého teď stojíme, nebo jakoby úplně nahoře někde, jako... No ale tam prostě nevyskočíme, ani kdybych chtěl, že jo? Teď už ne, no. Teď už ne. Teď už to, teď nás viděli na YouTube. A říkali, a děkujeme. Ne, tak. ne, čoklíčku, to ne. Teď ne, prosím. Stůj, ten už jsi strašně daleko, nebo zbytečně daleko. Já vím, já před ním pořád souvám, víš jak. No, tak já jdeme se skrčím. Jdeme blíže k plotu, tak. Jdeme úplně k plotu, zády, bychom na ní viděli, na čokla. A, tak to mě uvidí. Běž, ale jako rychlejš, víš nahoru. Ne, moment. Chtěla jsi to zkusit. Tak, ne, tak mrzuté. Budem cítit. Ještě ne čokle. Čokle. Ne, cípne. Die, potato. Ty vole, já jsem dobrý a já mám milimetr zdraví. Mám milimetr zdraví a zahodil jsem to maso. Mám jenom jedno. No, tak aspoň čtvrtku. Ano, vítejte u vraždícího dílu. To je třetinka, třetina, přesně. A já nemám nůž? To můžeme vykraftit. Nemůžeme. Takže přijdem o kůži, super. Ne, co nám chybí, ty motouzy? Ty motouzy nám chybí, ano. Prtele, sorry. Takže přesně, motouzy a tady prostě taky nemůžem. A co to máme? Motouzy. Jeden potřebujeme. Vrátíme se potom k plotu pro kůži, nebo se na to vyserem? Asi se na to vyserem. Ale já jsem zahodil to maso, že? No to ser. Teď nic ho nemáme kde opíct. A zbytečně pravda. Budeš hledat na sluníčku. O, cestička nebyla. Tady je cestička, ten rozhodně a nebyla. Tenhle šutr je taky nový kolem, který budeme zahodit. Moment, zkusíme naši tajnou taktiku. Ten je hodně nový. Ten je hodně vysoký. Hodně nový a hodně vysoký. Pravdu díš. Hustý. Já bych si to docela rád uložil někde. Jen běž, jen běž. A se chci podívat, kde jsem aspoň. Aha, cože? Tyhle, ta B3 bude asi beach house. To je beach house, no. Jo, teď se vracím totiž tady k... No, uvidíte. K naší studni. Přesně tak. Výborně, to se hodí. Dafne, prosím. Jo, tak tenhle ten úplně v rohu byl ten můj. Trochu ho předělali, ale tenhle byl ten můj podobný. Tady jsme byli nebo nebyli ještě v druhém natáčení, v tomhle natáčení? Nope, jdem ke studni. Naší studni. Tady jsme byli jenom jakože na naší studni. Jo, a tam bych vyskočil. Zkus to. No tak ale zase se potom nedostanu nazpátek. Tak dělej něco. Jo, tam vyskočím, ale chci se rozběhnout. Tak ne? Ne, tak ne. Tak nás fakt viděli na tom YouTube. Tak to prostě, zapracovali na tom. Doporučili jsme jim to, zapracovali ano, na tom. Ano. Tamhle je žrádlo. Ach, ještě chudák, ty nohy vona, ty jo, no. Pole. A jdeme tady. Jdeme k beach house. Jdeme k beach house, ano. Teď jdu jako k úložišti, když nevím, kde je úložiště, jaký jsme tady jako kde našli. No to je podle mě to úplně naše ta studna, ne? Ta naše jo, studna. Jo, ano. Já jsem to říkal před chvilkou. Já jsem úplně zapomněla to, že jsme tady. A ten nám to jako uloží, když tam půjdem, tam je vlastně ohýnek. Tam je ohýnek. Už blbnu, omluvte mě. On je večer. On je večer a já nevím jak ty, ale já jsem unavený teda. Mhm. Trošinku. Takže... Naše studně. Běž zpátky do studní, ty svině. Ne, můžeme si aspoň to ukuchtit jídlo. Máme nějaké maso? Máme. Super. To pro jistotu, prosím, pro jistotu. Ano. Ježišmarja. Víte jak?
Zcela tak. Doufáme, že jsme se vám líbili. Pokud ano, dejte nám like, odběr. A zanechte komentář, velice nás to potěší. A povzbudí. A těšíme se zase příště. Mějte se krásně. Ahoj. Čau.